jako u toho fotoaparátu blesk, takže to musí trošku nasvítit. Já půjdu za váma, aby jsem se vám tam nepletla do toho. Jasně. Takhle oběhnu. Takže vy si to asi chcete prohlídnout. Určitě se chce podívat a pak se s váma na chvíličku nepovídat. No tak, jestli chceš, tak... Takže já vás asi dám, jo.